tati. Jsem v pořádku. O, Nemo, vedl jsi dobře, synu. Omlouvám se, mám tě moc rád, táto. Ale ne, Nemo, to já se omlouvám. Nemohu ani uvěřit, že s tebou zase mluvím. To ani já. Musím ti všechno vyprávět. A já to chci všechno slyšet, synu. Každé slovo. Je, znamená to, že teď půjdeme domů? Samozřejmě. Páni? Ty jo. Ahoj, Nemo, co to je? Výměný student. Já jsem z VAP, mladej. Fakt? To si píš. Chceš se vrátit zpět na začátek?